To nemravenče. Miminko, já jsem v bazénu. No, v bazénu. No jo. Putinka, A jaká? veliká, sladoučka. A jaká chránka? A jaká putinka? A jaká putinka? A jaká asejka? A jaký je? Ale já to jsem ztratila. Já už to Můžu Míša vydat tady na záda? To božské, není to božské. Můžu dát Míšovi kůl? No, dáme mu kruh. Dáme mu kruh na břicho, jo? A plaváme. A plaveme. Plaveme. Váně, jak mi udrží kruh. Drží. A jo? Budete sušit vlasy. To je srandy, kruščo. Já tak málo zamyslila. Maminka, tam moje malé zahůjčela pod vodou. Málem mu to